Takhle se to dělá, za chvíli to vypadne celý, vole. Všichni to bude prdel, ty vole. Teď to schodí vyleva rozum. Má, to i proč je tam má, kvůli... Proč tam mají to na bričku? Ty krávo, vole. Ty vole. Proč tam má tu nabíječku, vole? To je čurák, ty vole, to není to, co ještě neviděl tohle. Nepadlo, i vidlo to ještě. A jde, vole. To, tohle jsem ještě neviděl. Ty popruhy rupnou. Ty vole, uběž do píči od tamtu, vole. To je teda, tohle je video. No to jde dolů, vole, to ti říkám, že to jde normálně dolů, vole. Ty vole, ty píčo. Já jsem ti říkal, že spadne. Ty píčo. Hoši, tak tohle je dobrý video. Na sračky, ty vole. Tak tohle je průser jako kráva, hoši. To bylo, s tou jsme jezdili. Hele, zavolejte klukům, ať nechodí ven. Zavolejte klukům, ať nechodí ven. Zavolejte jim, ať nechodí ven. Tohle bude průser jako svině. Zavolej jim, ať fakt nechodí ven vůbec. A je to. A je dole. To jste kluci chtěli, co? No, tak to jsem ještě neviděl. Podívej, co zůstalo na tom jeřábu Toyota. To je na to za rekord, jo.